Toto video vám ukáže, jak z Mergada napojíte data e-shopu do služby glamicz. Na stránce přehledu exportu pro glamicz si z kolonky Výstupní feed skopírujeme adresu výstupního feedu. Následně se přihlásíme do administrace glamicz. Zde klikneme na ikonku uživatele a zvolíme odkaz Zpráva obchodu. Na následující stránce klikneme na odkaz Nastavení obchodu a kontaktní údaje. Do pole URL adresa XML feedu vložíme skopírovanou adresu z Mergáda a změny uložíme.